ve světě strachu ze srdeční zástavy, autonehod a masivního krvácení. Je v srdci Plzně spolek studentů dávající světu naději. Neexistuje pro ně nic než urgentní medicína. A proto neúnavně trénují. Ty dokážeš pomoct někomu v nouzi. My tě připravíme. My tě to naučíme. My tě proškolíme. Life Saving Support. Již brzy ve vašich školách a firmách.